Škoda Fabia se ukázala v roce 1999. Než se ale dostala do rally, tak to ještě nějakou chvíli trvalo. Před ní totiž v rally lítala oktávka VRC, která se ukázala, že oproti konkurenci je moc velká. A tak se začaly proslýchat zvěsti o tom, že se něco bude měnit. V roce 2003 na tiskovce před rally Monte Carlo se oficiálně potvrdilo, že Škoda Motorsport připravuje Fabii VRC. Ve stejném roce ji představili na ženevské konferenci a poprvé se na rally dostala stejného roku na rally Německo. Fabie VRC vycházela z Fabie RS v TDIčku, která dělala 130 koní. VRC ale měla 2-litrový čtyřválec, který dělal 221 kW, 300 koní, 600 Nm, měl 6-stupňovou sekvenční převodovku a 3 aktivní diferáky, které se staraly o to, aby ten výkon byl vždycky na správném místě. Bohužel stejně jako oktávka měla na začátku porodní bolesti a největších úspěchů se dočkala až ke konci svého života. V roce 2005 Colin McRae, ano, Colin McRae jezdil se Škodou Fabii VRC, se velice dlouho držel na australském rally na druhém místě. Bohužel musel být odstaven kvůli nezaviněný diskvalifikaci. Prostě smůla. V roce 2005 se taky Škoda Motorsport rozhodli, že už ve VRC nebudou pokračovat. Ale nadále podporovali soukromí závodníky. Na poslední soutěž španělského mistrovství si ji vypůjčil Carlos Sainz, kterýmu se s ní povedlo přesvědčivě vyhrát.